Tak já jsem se rozhodl, že vám ukážu trik, který se jmenuje našleháno dusíkem. A úplně ideální způsob, na čem to ukázat, vlastně je tahleta, nechci říct makuláda, protože je to docela dobrý. Technicky za to vlastně ani neobsahuje žádný sračky. Jo. V zásadě to má nějaký takovýhle prostě sůl, aroma. Jo, nejsou tam vyloženě žádný špatný věci. Není to, a je to jako chutná, je to i dobře docela. Akorát je to poměrně drahý. A vlastně finta spočívá v tom, že to normálně stojí 35 korun. A ačkoliv to vypadá jako poměrně slušná krabička, tak je toho blbých 100 gramů. Já jsem to koupil ve slevě, abych to nemusel kupovat za plnou cenu, tuhle tu srandu. Takhle vyhodím. No, co znamená našleháno dusíkem? Našleháno dusíkem je věta, který je dobrý si poměrně jako dobře všímat, protože to znamená, že vám tam do toho dali hromadu dusíku. Jo. Tak, je to tady někde tady. Šlehané dusíkem, to je na slovensky, to je jedno, česky je to tam někde taky. No, co se vlastně skrývá vevnitř? První finta, která na vás vykoukne, je vlastně tohleto. To znamená, že... A to nemá se našleháním dusíkem nic společného. To je další level o tom, jak vlastně způsobit, že krabička je poměrně veliká a obsah je prd. Jo. Tak. Já dělám takovou věc. Já z toho ten vnější futrál sundám. A uvidíte další for. Je to vlastně zakulacený. Jo. Takže teď, aby mě z toho, bych to z toho nepostrácel, abych mě zbylo co nejvíc. Tak a teď, co to znamená našleháno dusíkem? Našleháno dusíkem znamená, že se to takhle jakoby kypře chová. Že to je takový prostě, no, zkrátka a jednoduše. Já z toho ten dusík takhle veškerý vyženu. Tím, že to zamíchám pořádně. Tady mi něco zbylo. Všechny ty dusíkové bublinky pošlu do háje a dělám z toho takovou krásnou pastu, která se vůbec nechová kypře, ale krásně táhle. Možná, že tam sám dostanu trošku vzduchu, ale základem je z toho vyhnat ten dusík, který z toho dělá tu našlehanou jakoby hmotu. Ono to je prostě, se tomu říká nadýchaný a našlehaný a já nevím, jaký všechny možný takový marketingový krasožvásty. Tak a teď se dobře dívejte. Jo. Už teď, když jsem z toho vyhnal ten dusík, je toho v té malé krabičce, která je ošizená od tohle a od to zakulacení. Tak je to tam polovic. V zásadě. Jo, tomu se říká našleháno dusíkem. Já bych to mohl ještě zkusit trošku víc z toho vytlačit. Jo, objemově se mi to samozřejmě výrazně zmenší, protože ten dusík tam zabírá hromadu jalového prostoru prakticky. Jo. Tak teď to tam takhle ještě jednou. Zase se budu snažit, abych toho měl, aby měl co nejmenší ztráty. Tak. Takhle. Tam napatlá. No je toho prostě. Tak, počkejte, já to schválně předám na ten talířek, aby jsme to viděli úplně, úplně krásně, kolik nám tady z toho vznikne. Jedna takováhle větší žička. Ještě trošku. Tak. Úhlednou hromádku. Z
Snažím se mít co nejmenší ztráty. Jste mě nenařkli, že jsem to tady půlku někde rozkydal. Ono se to dokonale nepovede, ale už není žádný zbytek prakticky. Jakoby, jo. Pustím hezky dolů. Tak. Tak. Teď je tady vlastně krásně vidět ten rozdíl mezi tím, co vy si koupíte a co dostanete. Jo. Tomu se říká našleháno dusíkem. Ale jako je to dobrý. Chuťově a složením tomu nejlze vytknout vůbec nic. Je to dobrý, jenom je to prostě předražený. Jo. Těch 35 korun, co to stálo původně, to je prostě za 100 gramů. To je za 100 gramů. Jestli chcete, klidně si to kupte. Není to špatný. Ale bacha na to, je to poměrně dost drahý a ten způsob, jakým vás přesvědčit ke koupi, je to, že dostanete takovýhle bobík 100 gramovej v takovýhle krásný velký krabičce, která ještě navíc obalená v tomhle kulatým, aby to vypadalo, že toho tam je hodně. A samozřejmě našleháno dusíkem.